Dobrý večer, vážení diváci, vítáme vás u dnešního posledního streamu. Naším dnešním hostem je Petr Hricko. Čau Petře. Čau, čau. Jsem rád, že jsi dorazil. Já taky, tady děkuji za pozvání. Jak to dlouho, co jsem tady byl naposled? Je to po roce, no. Po roce? No, to, já myslím, že je to rok nebo a půl. Nebo rok a půl. V listopadu to bylo. Oni, jak jsou ty dva festy, tak se v tom ztrácím. Ale já troufám se tvrdit, že dneska to bude úplně jiný povídání, protože předtím jsme se věnovali vlastně i komerční tvorbě a tak dále. Jo, to bylo taky hrozně zaširoka. No. A vlastně jako představení lidem, ale dneska se budeme věnovat tvojí osobní tvorbě a řekl bych až takový jako pohodě prostě. Jsem strašně rád. No, ono, ta pohoda už, já tě znám už vlastně další dobu a jak jsem vlastně si všiml, tak ty si poslední dobou ještě zintenzivnil to, že jezdíš strašným způsobem na kole a prostě hodně se hejbeš a je to z tebe cítit taková prostě, až bych řekl, skoro jako změna. Říká se, že lidi se moc nemění, ale já to tam nějakým způsobem cítím. No, je to tak vlastně. Já jsem vlastně ten listopad, to byl ten zlom vlastně. Ten listopad, co jsem tady byl naposled, tak pak... Myslím, že jsem byl na hodně tenkým ledě, já to klidně víš, že já mluvím rád otevřeně. Celá otevřeně, ano. A vlastně jsem se dostal jako do nějaký fáze jako takovýho toho pádu, že jo. A nějak jsem se jako probral jednoho dne a řekl jsem si, že už je čas jako něco ze sebou udělat, nebo to skončí všechno špatně. Tak jsem udělal velký změny v životě a samozřejmě jsem jako... Spoustu věcí jsem si potřeboval odjet, vyřešit jakoby do samoty, takže se mi naskytl zase můj milovaný Island a tam jsem začal s tou proměnou a tam jsem si začal rovnat věci v hlavě a zase mě ten ostrov nasměroval správným směrem. No a makám na sobě a tak, no, sportuju, fotografuju, zakázek je spousta, zvláštní lidi z mýho života zmizeli, objevují se mnohem kvalitnější lidi a je to fajn prostě vidět ten svět jako čerým zrakem a hlavně mám teď jakoby spoustu energii pro svého postiženého hafana a tato země cítí a nějak tak spolu fungujeme a je to fajn. Myslím, že se to odráží jako i v té mý práci. Dokonce jedna kamarádka mi řekla, že poslední dva roky ty moje fotky, že vlastně jako by to byl ten můj styl, ale že ona je hrozně empatická, citlivá a ona mi řekla, ale ty jsi tam v těch fotkách nebyl, jako že prostě jsi tam nebyl. Já jsem to tam takhle vnímala a je to pravda, já jsem něco jako fotil pak už tak jako na učeně a tak a nedával jsem, spíš se tam odráželo možná jakoby to mý špatný rozpoložení a tak. Ale to je zase teda špatně, že jsi tam v těch fotkách nebyl. No byl, ale byl jsem tam ten profesionál, koneckonců jsi... No taky, práci jsem vždycky odvedl dobře, si myslím, doufám. A v té své osobní tvorbě to bylo takový, za prvý jsem toho neprodukoval tolik, protože jsem vlastně na to neměl energii ani náladu. A když už teda něco, tak to byly spíš takové jako sebelítostivé věci a furt jsem omílal dokola takový témata. A teď to vidím fakt všechno jinak, ten svět. I když jakoby samozřejmě fotím jakoby vážné věci, smutné věci. Tak, no, ale to prostě jsem byl vždycky a vždycky jsem to dělal a nikdy s tím nepřestanu, no, že prostě svět není jenom jako růžovej a tak, ale spíš se tak v dnešní době se snažím jako se snažím o to, aby ty moje fotky byly i pro tu hrstku, co se občas na ty moje fotky koukne, aby to bylo takovou živou vodou. A aby to bylo víc pozitivní a aby z toho stršela ta správná energie, prostě. Bavíte se o vodě a o věcech, které tě doprovázejí celý život, nebo převážnou část života. Já si myslím, že ten Island, už to tady řekl, že je takovým jako
vlastně tvým takovým věčným vzkříšením, až by se skoro dalo říct, a dodavatelem té pozitivní energie, zaplať pánbu za to, a té motivace. A protože vlastně ten podtext dnešního streamu je autoportréty, což by vlastně třeba u tebe jako nikdo jako neočekal. Já jsem si vlastně říkal, jako ještě předtím, když jsme se spolu po té době bavili, jak jsem si říkal, tyjo, Petr, si tam jako dal zajímavý téma autoportréty, a já jsem je jako viděl za celou tvojí tvorbu a říkal jsem si, jako jestli jsi vlastně pocitově a osobnostně v tom stavu, v kterém jsem tě znával, tak si říkám, jak to tam jako budeme tohleto prezentovat. Přitom je to moje vlastně nejoblíbenější jako téma, co fotím. Jako já vlastně to dělám už od toho roku 2013 nebo jako 2012, kdy jsem jako začal nějak, jakoby, nějak laborovat jakoby s tím foťákem a různě jako zkoušet jakoby svý pocity, přenášet jakoby a ty svý stavy duševní přenášet do těch fotek. Takže to no, jako... Ale vlastně, tak ono, čím jiným to vyjádřit než fotkou, že jo? V tvém případě jsi prostě fotograf a tak máme tady takovou, bych řekl, velmi hezkou sérii právě z toho Islandu, kde ta první fotka na mě přesně působí, že si na tohleto místo dorazil jako vyčerpaný a unavený. A takhle já tam vždycky jezdím jednou, někdy dvakrát do roka, když už prostě fakt je přetlak všeho, když se stanou věci, které nejsou úplně příjemné nebo jsou velmi smutné. A v tomhle případě to jsem tam odletěl v loni v listopadu, kdy to bylo fakt těžké. A s tou balou, o kterou se jako starám, tak je to... není to úplně procházka růžovým sadem, jako, protože se fakt staráš o postiženýho pejska a neustále máš o ní strach. A já prostě jsem se neuměl od toho jako odpoutat, takže vlastně to byl jedna věc. Staly se nějaký věci, nebyla na tom úplně dobře. Potom mi odešel prostě blízký člověk, velmi blízký člověk. Takže jsem si koupil letenku a věděl jsem, že ten ostrov mě poléčí, a já tam vždycky zásadně jezdím sám, jezdím na jedno místo, jezdím jako na západní poloostrov Snæfellsnes, a tam mám kamarádku, která mi poskytuje chajdu, takže vlastně jsem na takové samotě u takového jezera blízko mýho oblíbeného fjordu a celou tu dobu tam jsem, jsou dny, kdy nevylezu z chaty, že si třeba jenom čtu, nebo to nedovolí počasí. Jsou dny, kdy úplně celý promlčíš a nepotkáš ani živáčka. Jediný živý tvorové, který tam potkáš, tak jsou koně, nějaký ptactvo, kterýho tam je jako fakt fůra. To by se ti líbilo. To by se mi líbilo. A vlastně si tam vyřešíš spoustu věcí, vybrečíš se, nestydím se za to, že se prostě jako chlap jede někam vybrečet. Rozloučíš se vnitřně třeba s někým, když prostě tě někdo zmizí. A pak se necháš tím ostrovem poléčit, jakoby tu duši, která prostě dostala jako zabrat. A vždycky mi to funguje, někdy tam jsem 14 dní, někdy 3 týdny, většinou 14 dní, protože jako díl to jako nezvládám bez balů, bez tý mý psice. A ten ostrov na mě funguje a když se chci socializovat, tak prostě sam zajedu do Stykkisholmu, jdu si zaplavat do bazénu. Ale většinou nechám fungovat ten oceán a tu přírodu a často se tam pohybuju i v noci, protože je tam úplně absolutní ticho, když teda nefouká a chodím fakt furt na stejný místa, někam mě nehoním se za tím, abych tam viděl co nejvíc a tak. Už to je takový rituál pro mě, takže tady na těch fotkách, nevím, který to, jestli tam teď nějaký běžej. Běžej tam přesně tyhle sty a já takže tam bylo to, vidět jak to slyším, vlastně, jak to povídáš. No, takže tam bylo prostě vidět měním. Na těch prvních dvou fotografiích. Vlastně já jsem tady je vidět hezky ten přerod, vlastně, jak mi ten ostrov pomáhá, že vlastně si to představte v tom diptychu, že vlastně tam je vidět vlastně u toho jezera, přesně kdy tam se jako loučím a odhazuju vlastně věci, které mě tížejí, prostě tak symbolicky je odhodím vlastně jako z té hlavy pryč. A pak vlastně tady už na těch fotografiích je vidět to, že vlastně jako se moje duše zalejvá jako tím klidem.
A vlastně, kdybyste tam dali tu další fotku, tak je vlastně vidět ta pevná půda pod nohama, nebo to prostě ta stabilita a tak. No, takže jsem se snažil to zaznamenat, jako tady v těch jako třech dvojicích, těch diptychách, jako ten posun. Tady vlastně jakoby je vidět, jak mi ten ostrov dává energii. A sílu vlastně, která bude na té další fotografii. No. Takže vlastně energie a síla. A finále je vlastně vyrovnaný člověk, který získá aspoň trošku zase nadhled, je plný síly, energie. A to je ta chatička a to už je ta vyrovnanost, to už je focený vlastně 2 dny před odletem. A je to prostě fakt... Zase jsem měl štěstí, že se mi ukázala ta aurora vlastně. Teď to bylo za 14 dní ani jednou a vlastně předposlední noc byla až do rána. Jako to byl fakt úlet, jako že jsem byl i docela dlouho jako venku, jsem tam jako chodil kolem Chajdy a tak. Ale vlastně mi to, vždycky mi ten ostrov pomůže a je to lék a láska a myslím si, že ten ostrov mě pochopil a já jsem pochopil její. A vím, že na mě funguje a když je potřeba, tak... Jak se... všichni, kdo tě trošku alespoň sledují další dobu, tak ví, že si tomu ostrovu, nebo on tobě, věnoval knihu. Určitě i mě se někdo už ptal, jestli si chystáš pokračování, nebo dotisky, nebo ne. Nový promítnutí těch představ do další knihy třeba. Hele, asi ne. Já myslím, že se to tak mělo být a měla vzniknout jenom tato kniha a měla vzniknout jenom v tom nákladu, v kterém jsem ji si vydal. A myslím si, že už nechám jako... I když jako teď tam zažívám oproti tomu, ta kniha byla vlastně složená ze 4 období, ale byl tam vlastně silný ten příběh s tou peněženkou, s tím, jaký jsem tam potkal přátelé vlastně a bylo to celý paradoxně. Islandská kniha byla o pánovi postarším z Drážďan, vlastně, že... Takže to mělo takový pro mě velmi silný příběh a myslím si, že takhle asi by to mělo zůstat. Ale teď vlastně, jak tam jezdím, tak já zažívám takový mikropříběhy. Baví mě si tam vychytávat různý lidi, který tam jako potkávám, anebo místa. A myslím si, že jakoby jdu hloubš, jakoby zase jakoby do... spíš do těch lidských příběhů a tak, takže prostě tam jdeš občas jako opakovaně, chodím třeba za jedním pánem, který je takový vlastně trošku zvláštní, na jednu farmu a tak. A teď vlastně, až tam pojedu příště, tak se vydám vlastně jakoby na oceán s jedním jakoby starším rybářem a tak, takže mě teď baví jít víc do hloubky jako a sledovat ty lidský příběhy a tak a vyprávět tyhle ty story. Takže možná třeba někdy něco, nevím, ale spíš to asi budu zatím jenom prožívat a nechávat vidět, si to v archivu, cítit. V šupliku a uvidíme, no, třeba jednou. Takže tady to... máte naději všichni, kdo jste se ptali mě, nebo přímo Petra, nebo úplně všech, co Petr, a jestli bude další kniha. Pokračování bych řekl, že to nebude, ale bude to... To už by ani nechlo, to byl prostě příběh, tak jako silný příběh sám hezky... a ještě se tak zakončil a vlastně už to už by bylo hrozně laciný, kdybych udělal jenom knížku teď, jakože jenom tady mám nějaký nový fotky. Takhle to hezky zrálo 5 let a vlastně to tak hezky dopadlo a jsem rád, že se to povedlo a myslím, že další islandská nebude. Bude možná jiná, jako, ale jako to se furt rozvíjí a pracuju na tom, ale je to hrozně jako běh na dlouhou trať, ale já věřím. Musel jsem to zmínit. Jo. jako nejenom co se týče autoportrétu, ono je to strašně vlastně široký téma a abyste to tady, všichni, kdo se tady díváte, tak asi určitě chápete, že to není tady jenom o autoportrétu jako takovým žánru, ale to téma je strašně široký. Probírat ho s Petrem bychom vlastně mohli x hodin. Máme na to jenom hodinu, což je škoda, ale určitě se podíváme i na další fotografie. Já tady ten soubor mám a pro mě jako velmi zajímavý soubor je soubor Bender, který tě taky historicky zase provází a spoustu lidí ho zná.
O čem to vlastně je? Hele, je to o tom, že já jsem vždycky chtěl aspoň malinko s nějakým jako humorem a sarkazmem poukazovat skrz fotografie na různý jako věci, které mi vadějí. Třeba jak se lidi chovají, jak se lidi chovají k sobě, jak se chovají k přírodě. I takový typ. Takže a já jsem prostě si říkal, že to budu fotit jako na sobě, ale furt mi to nějak neštimovalo. No a pak jsem jednou byl u mýho kamaráda Ondráše, a který ho zdravím teda tady. A ten měl doma vystavenou tuhletu hlavu, to je udělaný z hasícího přístroje. Mm-hmm. On to vydražil někde na nějaký výstavě, dělali to nějaký kluci z Čech tady. Takže je to prostě takovýhle jako handmade jako výrobek. A já říkám, hele, to je přesně ono to, co potřebuju. Protože já jsem jako na Futurámu koukal a on mi vlastně přijde takový jako opilec, takový jako hlupák, ale zároveň vlastně jako není úplně hlupák, jako spíš to hraje, že je hlupák, ale je to takový hulvát a umí si udělat srandu sám ze sebe a tak, takže jsem vlastně se zeptal, Ondráš mi ho půjčil, mám ho do dneška a začal jsem s ním fotit a udělal jsem to jako, aby to mělo nějakou kontinuitu, takže se vynořil jako v těch Krušných horách, jako fotil jsem to na flájích a že se vlastně vynořil a že vlastně neví, kde je. On jak je vlastně z té jiné jako planety, že neví, kde je. A teď, že půjde jako prozkoumat to místo, kde se jako zrovna jako ocitl. No a vyrazil vlastně, a samozřejmě vyrazil, protože se chtěl strašně rychle ožrat. Takže prostě vyrazil co nejrychlejš k civilizaci a šel tím lesem a tam vlastně nacházel takovýhle věci a přesně to tady vidíme, že prostě mu přišlo divný, proč to jako je, proč někdo jako vyhodí něco, co si nese jako do lesa, má to jako, váží to kilo a půl, tam to vypije a pak ten zbytek toho plastu váží pár gramů a on to tam stejně jako zahodí, tak to nechápal, proč to tam je. No a pak pokračoval dál a vlastně už se blížil k civilizaci a zase objevil třeba útulek a tím jsem chtěl vlastně naznačit, že mě hrozně jako tyhle ty věci berou za srdce, že já fakt zvířata miluju. Psi konkrétně, fakt si myslím, že i víc než lidi. A tohle to mi přijde fakt jako tvrdý, no, když někdo prostě se k ním chová jako špatně a pak končí tam, kde končí, jako v těch útulcích, nebo když je někdo odloží, nebo a přitom to jsou prostě úplně tak oddaný jako tvorové, že čistá láska úplně, no, takže vlastně tohle to nechápe, proč se někdo zbavuje takovýchhle tvorů a pak prostě jde dál a dál a vlastně tady jako jsem si samozřejmě rejpnul, že jo, tady musí člověk odlehčovat, furt musí odlehčovat, takže už se konečně dostal jako na to pivo a nechal si doporučit nejčtenější český deník, což je prostě věc, kterou by někdo číst neměl a ani na internetu by to vůbec neměl otvírat a bohužel, jako prostě. Takže mě to přišlo dobrý jako reflektovat ty mý jako pocity krz tadyhle toho robota, no. Takže tady jsem si rejpnul do toho, že častokrát jsem měl pocit, a do dneška ho mám, že někdo se až tak honí za číslama, že prostě ani nestačí navnímat tu přírodu, kam jako chodí, že mi přišlo, že dřív se chodilo do lesa na houby a teď tam prostě lidi chodili prostě a fotili se tam. Vlastně, když se pak jich zeptal, jak se to místo jmenuje, tak spousta lidí to ani nevěděla. Tak jsem si rejpnul, ale je to prostě sranda, že jo. No, je to sranda a dnes se tomu zasmějeme, ale je to vlastně velký problém a je to stále aktuální. A prostě ta realita vlastně je tady před náma, ale ta správná realita je až jako za tebou, není vlastně v hloubce ostrosti a vlastně to je to, co nebo pro mě určitě, co bychom měli vnímat, jo, ale no, hezký, no. Jo, tadyhle jsem, tohle to bylo, že když dva dělají totéž, není to totéž a to je právě o tom jako inspirování a kopírování, takže to jsem jako taky musel, tohle hrozně jako a zažívám to jako i mý kamarádi. Není tohle to vlastně nějaký tvůj kamarád? To je Honza Kalár. Ano, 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 ano. Spolu často
často spolu jako spolupracujeme, jakože mu dělám nějaký fotky, teď jsem mu dělal nějaký video a je to hrozně fajn, myslím, že nám to dobře spolu jako funguje a sedíme si i lidsky a myslím, že se z nás stali dobrý kámoši za tu dobu, co už ho fotím a to vždycky je to přínosem pro mě i pro něj, si myslím, takže je to fajn. Takže o kopírování, no, tady Island. No, nikdy táhneš tuhle věc, která má jako kilo a půl, asi taky táhneš, prostě stojí to za to. Já jsem táhnul na Island už i telefony jako snad a tadyhle ty věci, jakože, že pak jako lituju, vždycky říkám, ježišmarja, jakoby to je jako... Zbytečně musíš pak jako nadzvedávat ten špičkou nohy, ten kufr, že jo, prostě, aby neměl těch 20 kilo, protože to má většinou 22 kilo. Ale tak tady jsem chtěl jako si rejpnout do toho, že někdo tvrdí, že se tato planeta neohřívá, že to neexistuje, ale tam je to vidět hrozně, jako, tam je to vidět šíleně moc, jak ty ledovce tam jako ubejvají. A tak nemusíme chodit daleko, stačí jít do Rakouska a dřív tam, kde byl les, tak je teď jezero v lese. Uh-huh. Že prostě, je hrozně fotogenický pro některý lidi, že úplně modrá voda jako v Rakousku, jako pod horama a modrá voda uprostřed nádherného lesa, ale je to vlastně smutný. No. Pro mě to je smutný, že jsem to ani jako vyfotit nemohl, že mi z toho bylo jako ouvej. Takže to bylo jenom tak narážka na to, že i v dnešní době furt někdo bude tvrdit, že se tohle to neděje. Prostě, že ta planeta se neohřívá a že... Přitom si myslím, že to je věc, na kterou bychom se měli nejvíc fokusovat. Jako. No rozhodně to. Příroda, a i z těch, v tom aktuálním dění posledních let, to vlastně bohužel to úplně jako upadlo zase do nějakého pozadí. Převálcoval to COVID a teď to válcuje... Bohužel jako smutná věc, ale ta válka na Ukrajině a tohleto téma se zase upozadilo. Víš, co je zajímavé tady k tomu, k té problematice tání a takovému jako směšnému až paradoxu nebo tak, tak v tom Rakousku, možná kdo se dívá, tak mě třeba opraví, ale budu rád vlastně za to. Tak tam je taky nějaký ledovec, na který se prostě jezdí lyžovat v létě a tak dále. Kaprun? Není to Kaprun? Nevím. Nebo, no, ale možná jo, ale zkrátka a dobře, protože je to využívané jako těžce komerčně právě pro to lyžování, tak ho v určitém období roku chtějí zakrýt plachtou. A tak jsem si jako říkal, kam se to jako dostali, že jako vlastně to budou dělat nějakou jako plachtu, aby netál. Jo. Tak jsem si říkal, co to jako prostě to je řešení jako problému. Pro ně. Jo. Takže to dokážou perfektně vymyslet vlastně x desítek hektarů plachty a zakrýt to a pak to zase zbalit asi a pak to zase natáhnout. V lepším případě, že v horším případě to vyhodí a za rok dají novou plachtu. Ale to mi přišlo úplně jako neuvěřitelný a skutečně se to děje. Jo, se to myslím, že v loňském roce poprvé a tak jsem to slyšel v rádiu. A mi přišlo jako nesmysl úplný. Ale jo, jo, tadyhle to jsem si lejpnul do nového, to je velmi ožehavé téma a to jsem si lejpnul do toho, že prostě spousta lidí má už x let v ruce tuhletu novodobou zbraň a to je ta klávesnice, no. Prostě to je jako ten trolling a hejty, to je jako fakt šílená věc a věřím tomu, že některým jako citlivějším lidem to může pěkně jako zkazit život. Život, anebo prostě... Já jsem si říkal, že mě vlastně skoro nic takového jako nechodí a když něco přišlo, tak to bylo úsměvné, ale byly dřív jako věci, které mě třeba jako zabolely a vlastně jsem si říkal, tak teď mi nějaký neznámý člověk sebral třeba 4 dny mýho života, protože já jsem nad tím přemýšlel, proč se takhle někdo chová. Vlastně mi z toho bylo úzko celkově a tak. A dneska teda zažívají lidi úplně šílenou šikanu. Jako já jsem si zakázal, já teda moc nečtu v poslední době ani zprávy a to není tím, že bych jako se nechtěl zajímat a to, ale asi se mi, když jsem takhle víc odpojený od všeho, i od těch sociálních sítí, ty taky nepoužívám jakoby moc, tak když se pak teda už něco přečtu, tak se nestačím divit, jako, že občas nevím proč, ale jako
občas jako zabrouzdám jako na nějakých těch diskuzí a to je teda, to je jako plemeniště. To je jako vydržím tam vždycky tak 2-3 minuty, mně stačí jako jeden názor, dva si přečíst, ale jak jsou lidi zlí, ale občas se k tobě dostanou nějaký zprávy, nebo i jakoby mý kámoši některý, který jakoby se tady s tím potýkají, že někde třeba na něco upozornějí, někde něco řeknou a dostanou prostě hroznou bídu jako od lidí a pak si to berou a jsou z toho špatný a já to chápu. A, ale vždycky si říkám, je to takový kliše, ale jako vždycky jsem se uklidňoval tím, že ten člověk musí být jako hrozně nešťastný, že vlastně asi jsem ho politoval. Pak jsem si řekl, že vlastně do očí by mi to neřekl a kdyby mi to teda řekl, tak má teda jo koule a já bych s ním šel do té konfrontace a ať si to proberem teda, jakoby to téma, když mu to teda tak vadí. Ale jako napsat někomu prostě něco zlýho, ať chcípne, jenom protože někde něco řekl nebo že někde něco vyfotil a chtěl prostě na něco upozornit, tak to už mi přijde jako úplně nonsense. Takže to, no. Takže novodobá zbraň jako omezených lidí, no, který jsou fakt jako nešťastný. Když tohle to někdo dělá, tak si myslím, že ten jeho život musí být fakt jako, je mi ho líto, je mi prostě škoda. No, tím se to dá i jako, hezky s to tím jako zodpověděl, že vlastně to není tak, že vy byste něco dělal špatně, doufám, že se to tak nikdo nebere, ale že je to přesně, že v tom životě toho člověka, který něco takového sděluje, tak je asi něco špatně. Jo, a potřebuji ti tohle jako sdělit tou klávesnicí, no. Základ je prostě vůbec nereagovat. Já jako říkám, mě takovýhle věci nechodí, ale třeba některým kamarádům jo. A prostě se naučili všichni být jako obrněný a nereagovat prostě, protože musíš ukázat ten nadhled, že tě to vlastně jako nerozhodí. No. Protože jakmile začneš komunikovat s takovým člověkem, tak to je boj s větrnými mlýny. Ten nikdy jako nemůžeš jako akorát ztráta času, zbytečná energie a pak přemýšlíš jenom proč. Proč? No, takže to byla novodobá zbraň, která jako, a vlastně v širším kontextu, no, tak tohle je taky taková jako neduha jako dnešní doby, tady se jako chtěl socializovat a vlastně někdo se s ním nebavil, protože všichni se socializovali na sociálních sítích, takže se si takhle jako do toho. Mně se líbí, jak to jako furt popisuješ fakt jako z toho pohledu, prostě to je velmi kontinuální pojetí tady té osoby, nebo jak tomu říct, ano. A tak to je velmi dobře jako zpracovaný soubor, no. Jo, dokonce jsem ho dostal i na takový obří světelný billboard v Teplicích. Uhum. To šlo na takový třídě Alejní ulice a tam vlastně je zastávka, je tam velký nákupák a vlastně na té zastávce je koncentrace lidí a hlavně tam chodí i mladí lidi, že tam jsou jako dvě školy vedle, je tam Gimple, pak je tam nějaký učiliště, ale je tam fakt koncentrace lidí a tam to běželo a já jsem to vždycky udělal vlastně jako, že i tam vždycky šel prostě jako tak transparentně, jakoby takhle napůl, transparentně napůl šel ten obrázek s tím textem, aby tam byl ten text, který jsem teda osekal a pak vlastně se objevil celý tenhle ten vizuál a běželo to tam a bylo to fajn, jakože lidi mi psali, že to tam zaregistrovali a dokonce i neznámí lidi mi psali, jako, že to, tak to mělo nějaký aspoň malinký dopad. Jako, že. Takže vlastně se dá říct, že tady Bender splnil určitě to svoje poslání. Jo, i takhle. Já si myslím, že možná ještě jako ho zase vzkřísem. Já jsem upřímně, to jsem fotil v obchoďáku a musel jsem to stihnout, než na mě naběhla ochranka. Tam jako se nesmí fotit, že jo. A teď, takže mi tam pomohla, jako kryla mě jako slečna ze Zverimexu, který jako strašně děkuju. Jsem dělal tuhle tu fotku, že nechápe, proč si lidi dávají do obalu něco, co už obal má a to už je zase jako to zbytečné plejtvání jako plastama a tak. No ale tadyhle to bylo hodně rychlý, jako, protože to vlastně musíš vyfotit, že si to dáš na stativ, tímto zdravím Martina Raka. A vlastně ty tam naběhneš, vyfotíš se s těma banánama a pak tam musíš naběhnout, dát si na ruku tu hlavu a prostě vyfotit si stejnou kompozici nepřeostřovat a vyfotit si ji prostě nějak na x způsobů, aby si ji tam pak mohl jako domaskovat v těch vrstvách ve Photoshopu a to, takže je to takový, jako, dá se to
Samozřejmě s pomocí stativu. To je... s pomocí stativu, a tady jsem to dělal pod tlakem a bál jsem se, abych to jako trefil všechno a dobrý. Jako. Mm-hmm. Dopadlo to, jako, že to fakt to trvalo 5 minut a musel jsem jít, protože tam se samozřejmě chápu, že tam se fotografovat nesmí. No. Takže... Protože se tam dějou zvěrstva. Jo, tady jsem jako stvárnil, že dostal jako po hůbě, protože je jiný. Mm. Což vlastně jako by tak, no, tím jsem se zase rejpnul do určitý skupiny lidí. Ale všechno je to jako s vtipem, že jo, já prostě jako... Dostáváš někdy po hůbě, že jsi jiný? Ne. Já jsem nekonfliktní člověk a pacifista a nikdy jsem to neměl rád, takže... A ani vlastně do žádných konfliktů jako nechodím, protože já se moc s lidma nepotkávám. Takže já můžu jít do konfliktu se stromem, tyhle, s houbou. Teď s borůvkama asi půjdu do konfliktu. A tak, no, jakože to, takže... Pak víc teď jako ten můj život je teď víc jako víc solitérský. Je ze mě možná ještě větší introvert, než jsem byl, což už jsem si myslel, že už nejde, ale tím zase neříkám, že se vůbec s nikým nestýkám. Takže samozřejmě pracovně se stýkám, strašně se rád stýkám s přáteli a občas někdo přijede na focení, na portréty, a to jsou všechno fajn lidi, a dokonce mě čekají teď ještě 3 svatby. Já mám vždycky limit do roka 4 svatby a teď mě čekají ještě 3, tak to bude pro mě úplně socializace level 1000. To bude skvělý. Na to se těším, že svatby já si vždycky užívám. Takže to... No, tak budeme doufat, že se takhle zase hezky vynoří a objeví v Krušných horách a třeba půjde zase jinou linkou, než šel předtím. Jo, víš? Napadaly by mě věci, ale já fakt jsem si říkal, že v dnešní době asi nechci úplně... Dneska toho má každý fakt dost a spíš bych radši... Spíš si myslím, že lidem udělá víc radost jako fotka pěkný přírody nebo nějaký něčeho... Nevím teď, ale rejpat zase do nějakých věcí. Já právě jsem chtěl říct, že on se vynoří a vlastně ještě uvidí, jakým směrem půjde. Jo, právě. Takže vlastně ale určitě se, on teď není potopený, on je tak jako schovaný. Já si myslím, že jako někde jako chlastá, což je paradox říct, jako, že teď už v mém případě. Ale on se vynoří, no, s kocovinou a uvidíme. Ale určitě se vynoří. Podívám se i na další soubory a ty už si tady zkusíme to tadyhle hezky otevřít například na třeba random. To je taková zajímavá série, řekl bych, že trochu srandovní a jako velmi pohodová. Tohle, no, to je vlastně, to je fakt random, to je splynutí mě a přírody. Že vlastně jako takový to propojení, jako že já to fakt mám rád. Přírodu ctím a snažím se jí chránit, aspoň teda tím, že jí občas uklízím a tak. Vlastně jo, já chodím do konfliktu teda s lidma, jako když teda vidím naživo, že někdo fakt jako vyhodí něco, ať už to je jako vajgl, nebo prostě je to něco. Fakt se mi to občas stane, většinou, když je houbařská sezóna. Jejde. Takže to jako do konfliktu jdu a aspoň takhle, já myslím, že každý, kdyby začal u sebe a fakt... Stačí málo, vy? No, stačí málo. Když si myslím, no, tadyhle to je, tahle fotka znázorňuje to, že já si sám občas nastavím to zrcadlo, protože sám bych si někdy jako nafackoval za to, jak přemýšlím nebo jak jsem se zachoval a tak. I když teď v poslední době fakt, jak jsem zmiňoval na začátku, tak jsem se hodil do hroznýho jako klidu. Ale to zrcadlo je dobrý si občas nastavit jako sám sobě a říct si, tohle, co tady blbneš. A to jsem přesně udělal před rokem a půl, jak jsme se bavili na začátku. A to jsem se tam do něj koukal teda hodně dlouho a nebylo mi z toho moc dobře. Takže tady to je symbolika toho nastavit si sám sobě zrcadlo. A třeba se i trochu proplesknout. A tadyhle to je taková jenom, že člověk si... Já si občas v těch autoportrétech, některý mají význam hlubší a tadyhle to je teda úplně asi jeden z těch jednodušších, ale člověk si musí umět ze sebe udělat jako srandu
A tady jsem chtěl jenom znázornit, že ten foťák, nebo respektive tady na té fotce foťáky jsou věc, která se to kolem mě točí a fascinuje mě a jsem rád, že krz mě můžu jako produkovat nějaké jako svý prožitky, emoce a svý vnímání tohohle světa a té krásné přírody, kterou máme tady třeba u nás nebo jinde ve světě, protože mě... Já si vždycky najdu všude to hezký, i na minimum prostoru si vždycky... Takhle jsem vlastně dělal, když jsem dělal workshopy, já jsem jich dělal málo, ale mě zajímalo, vždycky jsem těm lidem je vzal na nějaký místo a nebylo tam fakt jako, říkám, tady se třeba teď mě zajímá, co tady na těch 10x10 metrů, co vám přijde zajímavý. A ten vlastně vidíš, jak každý vnímá jakoby ten kousek toho prostoru jinak. Takže to... A byli vidět, že některý lidi se snaží vytěžit z toho hodně a někoho fascinovalo třeba jenom jedna věc. Mm-hmm. A já se vždycky snažím vytěžit jako z toho prostoru úplně maximum a proto i... Nebo maximum, jakože najdu tam spoustu věcí, najdu si všude to hezký. Někdy to je teda smutný, ale... Než se pustím do další série, tak jsi řekl vlastně svatby. A to je, jak jsi řekl, to je vlastně maximum tý socializace, kterou si vlastně dáš, tak ty 4 svatby, tam to pro mě, nebo podle mě, to pro tebe není vůbec v žádný komerci, nebo v nějakých penězích, nebo tak, ale řekl bych, že si dáváš takovou jako výzvu a řekl si, že si ji dáš v podobě 4 jako svatby. Jo, protože je... já jsem od toho nechtěl nikdy, já jsem jich fotil hrozně moc, já jsem fotil třeba, můj rekord je asi jako 23 svadeb za rok. A to už pak, když to pak... Já jsem svatbama začínal. Jo. A pak jsem jednoho... Já jsem hrozně jako cítil empatický. Já to tam jako nacítím. A vlastně jsem vždycky jezdil z těch svadeb hrozně jako vyčerpaný. A, protože jako strašně lidí, strašně příběhů. Ano. A teď já rád si s lidma povídám. Že jo, jakoby, když tam jako proplouváš a fotíš tam ten příběh, tu story jakoby od rána do večera, tak se vždycky u někoho zastavíš, poklávosíš s ním a tohle. A teď vlastně si třeba jakoby se tam sdělíte nějaký věci. A teď některý ty lidi měli jakoby u mě vždycky potřebu a já myslím, že já vám můžu jako a můžu vám říct jakoby svůj příběh. A teď já jasně a prostě ti začnou něco vyprávět a teď vlastně jako nad tím začneš přemýšlet. A tak, takže v jeden čas už toho bylo jako hodně a řekl jsem si, že to skrouhnu, tak jsem to skrouhnul pak jako na 10 a teď vlastně si myslím, že ty 4 je úplně ten ideální jako stav a že vlastně si to užiju, těším se na to a je to prostě úplně hrozná pecka. Takže na svatbě se už mám jednu za sebou, byla na Šumavě, bylo to teda v hrozný zimě, bylo to jako 10 km od Kvildy a bylo úplně přesně počasí podle jakoby mýho gusta, bylo mlha, prostě mrholilo, že jo, obřad venku, No, ježiš, to není sluníčko a to bude špatný, ty fotky. A říkám, ne, ty budou úplně nejlepší a fakt to má atmosféru. Bylo to moc fajn a těším se teď na další. No. Teď mám vlastně v červnu. Máš nějakou svatbu na řekl bych, domovský půdě v Krušných horách? Mám. Mm-hmm. A je to jako velký sportovec ten člověk, takže tam bude spousta cyklistů a běžkařů, takže si myslím, že to bude jako i velmi vtipný, že polovinu těch lidí znám. Já vlastně vždycky teď v poslední dobou, nebo ty svatby, co teď fotím, ty 4, tak většinou to jsou vlastně známí. Takže mám tam v září vlastně lidi, který jsem neznal, ale už za mnou přijeli vyvenčit hafana a jsou hrozně fajn. Takže já vždycky fakt se s těma lidma chci potkat a vyvenčit a strávit s nima jako půl den a třeba i na cvakat a tak. A těším se, baví mě svatby. Takže to... Máme tady pár pozdravů z Říčan, od Petra Hněvsi, třeba ho znáš. Zdravím do Říčan. Zdravíme do Říčan a máme tady i další dotazy. Pěkný večer, přeji, jsem rád, že se Petrovi teď daří. Jak se daří Balů? Oceňuji ve fotkách Petrovo emoce, krásná práce a posílám pozdrav. Sděluje Kuba. Tak ahoj, Balu. Ahoj, Kubo. No, tak Balu.
Balu se daří relativně dobře, dělám pro ní úplně maximum, ale je to těžký, je prostě nefunguje jí půlku mozku nemá, takže je hodně znát, že jí vlastně jakoby pravá část těla moc nefunguje, moc toho ujde 2-3 kilometry, na oko už nikdy neuvidí. A s čím teda furt bojujeme, jsou záchvaty, které se nám nedaří jako eliminovat. Ale teď se to aspoň trošku jako zmírnilo, že je má třeba jednou za 6-7 dní. Což prostě vidět záchvaty pro mě je vždycky hrozně vyčerpávající a není to hezký a musím jí držet hlavu vlastně. De facto balu musí být furt pod nějakým dohledem, takže nemůžeš jí nechat o samotě. Ale myslím si, že já jí dávám takový maximum, že se mnou má úplně ten nejlepší life a je vlastně každý den, já jí ráno snesu, že ona schody nesejde, protože jak nevidí na to oko, takže já jí ze třetího patra jí snesu dolů každý den. Okamžitě ji nakládám do auta, jedeme nahoru, využívám toho, že ten čas mám a ten prostor, protože jsem freelancer, takže jakoby se fakt snažím, aby ona ten život měla jako pestrej, takže ji vyvezu nahoru nebo do lesa, jakoby pod Krušnohoří. Tam dáme ty 2-3 kilometry, někdy, když nemá den, tak dáme kilák. A pak ji nechám vyspat a pak odpoledne uděláme to stejný a pak ji večer prostě odvezu domů. Schody už sama vyjde a umí i zlobit a je to prostě furt ten satánek, který to byl a miluju jí a myslím si, že takže se má dobře a věřím, že mě tady bude zlobit ještě dlouho. A naučil jsem se teda, bylo to těžký, ale naučil jsem se žít každý den jako by byl její nebo můj poslední a je to prostě lepší k tomu takhle přistoupit, že se člověk zbaví toho vnitřního strachu, který já jsem o ní měl, byť někdy mě teda taky dožene, ale je skvělá a pro ní bych se, za ní bych dejchal prostě. Takže balu se daří dobře a moc děkuju za pochvalu fotek, Kubo. Zdravím. A tady se ptá Lukáš, Petře, jste můj velký vzor, nejde si nevšimnout, že jste hodně zhubl. Nenavštívil jste liposukční kliniku v Kostomlatech, to je Lukáš Vandlíček. Co tady na to říct? Jakoby, no. Takže liposukce to nebyla. Jako, může za to, že jezdím do kopce 450 W a moje FTP je 350 W, Lukáši. A v Kostomlatech to nebylo, bylo to v Zabrušanech. Takže děkuju za tenhle odlehčující dotaz. Znáš Lukáše? Znám Lukáše. Samozřejmě. Jako samozřejmě po cestě domů do Teplic mu budu muset zavolat. Jako. Protože jako připomínám, náramně mi to připomíná jako dotazy, když jsem tady byl před rokem a půl, když se mě jako kamarádi ptali, jaký instagramový filtr používáte. Kolik vám je let? A tak, že prostě... Takže tadyhle to budu muset s Lukášem probrat. No, ne, nicméně já to ještě uchopím. Je. Takový, jak jsem tě dneska viděl, zašli jsme vlastně na kávu do Lejka galerie a říkám, ty jsi jako zhubnul. Já jsem říkal, holo jo, jsem zhubnul 14 kilo. No, bylo to nějak. No. Tak, a vidím, že hodně jezdíš, vidím, že hodně jezdíš. Ale spojuju toto ježdění jako s focením. Ano. To je hrozně dobrý. Jako. Že já díky tomu kolu já objevím já jezdím hodně přes hory, jezdím kopce. A jezdím prostě do Německa a objevuju teď jakoby tu část jako toho Saska tam. Mm. A tam je to teda tak nádherný, že pak tam právě jezdím, vždycky naložím tu balu a jedeme tam prostě na ty nový místa, že už se prostě nefokusuju jenom jako na tu část jako tam u nás, kde jsem furt chodil jako do toho Bukáče a na Fláje a tak, jako krásný místa. Co se tam usmíváš, tam zase přistál nějaký jako dotaz, že? Ne, to je hezký, jako, ne. Ale na teda ty kola, já třeba teďko vím, že se tomu říká silniční švihy, že si takhle dáváš s kamarády silniční švihy. Jo, dávám. No a já většinou, já jsem takový solitér, že nejradši jezdím sám a jezdím dlouhý, vytrvalý jako trasy, které jsou takový, že já fakt si je spojím s tím, že já hodně fotím na telefon, že jako v normální foťák jako by mě zatížil. Nemohl bych jet ten výkon, že jo, do toho kopce. Já si dělám srandu, ale to.
Ale prostě nějak tam asi existuje i ten flashback. Za prvý jsem začal, protože mi to náramně čistí hlavu. Že to je fakt taková terapie, že i když mě něco jako tíží, tak prostě se zmáčknu v tom kopci a ujedu 100 kilometrů a přijedu domů a prostě usnu jak mimino a mám hlavu úplně vyčištěnou. Úplně. Takže to byl ten důvod, proč jsem se vrátil jako na to kolo po asi 30 letech, že já jsem jako mladý závodil. Takže teď mám nějaký jako flashback, dokonce už jsem jel 3 závody. Vrchařskou ligu Krušnohoří, Vlk se to jmenuje, takže už se jeli jako příští týden se jede 3. etapa. Takže to... A jsem docela spokojený i s výsledkem. Já jezdím rok, vlastně je to rok. Takže to, ale jako říkám, ty spojit to jako... Myslím si, že když teď dávám jakoby ty svý mobilní deníky na Instagram vždycky třeba za měsíc, za 14 dní, tak jsem tam hodně monotónní, že tam furt to kolo je, ale jakoby mě to prostě baví a já to tam prostě chci dávat, protože je to super. Bude tam takže... podle mě kolo, bude tam Balů. Jo, tak. A... lidi, který potkávám, ano, a příroda. A příroda, to jsem si tak říkal. Takže jo? To je a psi. No jasně. Vlastně jako já teď hrozně fotím i random psi, když potkám na ulici jako lidi, jak se zeptám, jestli si toho pejska, to už dělám dlouho, jestli si ho můžu vyfotit a zároveň vlastně jakoby si i vyslechnu ten příběh toho hafíka a tak, no. Takže. Kuba říká, zase jiný Kuba, i když, nevím, to je jedno, zkrátka je to Kuba a je krásný tohle slyšet a že do toho dáváš maximum, držím tobě i Balů palce. Ježiš, děkuju moc. Jo, takže... děkuju moc, to je Balů moc bude potřebovat. A pan Martin se tady ptá, dobrý večer Petře, zajímalo by mě, jak často fotografujete ze stativu, tak to je... že si budeš muset něco vyřídit. Málem bych chtěl jsem říct, tohle přejdu bez komentáře, ale dobrý den, Martine. Dobrý den, Martine. Stativ používám často, protože... ukotvím a podobně. protože třeba tyhle ty autoportréty vlastně jsou všechny focený ze stativu. A často ho používám i na ostrově, na Islandu, kde často fotím v noci. A takhle dobrý nejsem, abych udržel jako třeba jako 30 vteřin, Martine. Takže stativ, ale myslím si, že takový odborník jako jeden landscape fotograf nikdy nebudu. Jo. Ale stativ je pro mě asi druhej nejpoužívanější doplněk k foťáku, když to tak vemu. No protože hodně používám ho na autoportréty a často fotím noční oblohu, takže na to a... Hezky jsme to tady odhalili, tu problematiku těch stativů, tak to pan Martin byl určitě rád. No a... panu Martinovi děkuju. Tady vlastně se Matyáš se ptá, 100 kilometrů nebo si pak švihneš 250, jen tak? Takže se prostě... z fotografie dostáváme ke kolu. Vidíš to? Takže... co nás tady sleduje za lidi? 250 tam proběhlo už, ale z toho jsem se sbíral pak asi 2 dny, ale dobrý. A přivezl jsem si z toho milion krásných fotek. Hezký. Protože jsem poznal vlastně v jeden den, v jeden ten švih, jsem poznal vlastně Středohoří, pak jsem vyjel do Lužických, Lužický jsem projel do Českosaského Švýcarska, pak jsem přejel do Saského Švýcarska, sjel jsem do Bad Schandau a z Bad Schandau pak stoupačka přes Krušné hory a zpátky jako do Teplic. Takže vlastně člověk během 10 hodin, nebo jak dlouho, 10,5 hodiny se to jelo, tak vlastně jsem poznal kus krásný země, kde já si fakt jako, já jsem kochač a cvakám a vlastně fotím stále. Tak je to životní styl. Jo, a mě to hrozně dobíjí, furt. A teď mě to baví jako po tom roce a půl, kdy fakt, jako fakt na sobě pracuju, tak mě to baví víc a víc. A myslím si, že to je i cejtit jako z těch fotek, i když vlastně jako já nejsem teď... vlastně jsem sdílnej, když já tam dávám. Jo. Když já tam vlastně v těch triptychách dám najednou třeba 60 fotek, když to tak je. To jsou ty deníky, no, mobilní. Mohu se zeptat na model toho kompaktu na stole? Se ptá, ještě pokračuje Kuba Šturm. To je Canon 1DX Mark III. To je vlastně taková vlajková loď. Bývala to vlajková loď, nebo je to ještě? Vám to asi bude, to je taková, bych řekl, jedna... No, povídej. Je to vlajková loď od Canonu a je to
takový více odolný foťák, protože já občas fotím v těch extrémních podmínkách, ať už to je mráz, vítr, déšť. A je to, já jsem na ty zrcadlovky. Což odpovídáme a ještě, další otázku a ještě Tomovu z Plzně. Ptá se, jestli právě seš na zrcadlovky nebo ve zrcadlovky. Jsem na zrcadlovky. Vlastně fotím teď na 1DX a na 5D Mark IV. A byť jsem teda bez zrcadlovku zkusil, bylo to tenkrát Erko, když vyšlo, tak jako jsou to skvělý foťáky, je to vlastně tohle, akorát že v malém těle. Ale já jsem na staromodní, takže mám rád zvuk té závěrky, optický hledáček, toto zrcátko, to cvaknutí a to ergonometrii, když prostě fakt člověk drží něco jako velkýho, ale Bůh ví, jak to bude, no. Ale já myslím, že já budu držet ty zrcadlovky, budu se jich držet velmi dlouho, dokud to půjde. Když tak pak vyměním čip, když to půjde a snímač a pojedu dál, takže to já... Je to odolný není to tak, já prostě... Jsou dokonalý ty foťáky, já fakt jako viděl jsem z toho výlezy, i jsem se právě s Martinem o tom bavil a prostě ty limity tam už dneska jako skoro jako nejsou, že jo. Co se třeba toho ISA týče a tak, že vlastně jako už můžeš fotit fakt skoro z ruky některé věci. A takže ale já se budu držet starých dobrých zrcadel, co to půjde. Takže toliko, protože mám je rád. Toliko odpověď. A pan Jakub Turek je rád, že je stále na světě snad dost lidí podobného smýšlení. Snad jen na tu svatbu by Jakub nešel. Je tam na něj moc lidí. Levitace jsou, předpokládám, dost práce při retušování, se ptá. Nejsou. Nemusí být. Když se dobře komponuje a záleží, jako, jak to člověk pojme, jestli toho člověka na něco dáváte, nebo jestli ho jako na něco přivěsíte. Takže já už jsem používal, určitě jednodušší jsou věci, kdy člověka zavěsíte přes sedáky, protože ty lana buď můžete vykrejt tím člověkem, takhle jsem dělal třeba toho týpka, jak jede na skládačce po stromě dolů, určitě si vybavuješ tu fotku. Tak to je bez Photoshopu a tu jsem fotil z ruky. Ale bylo teda to těžký, protože jsem musel uvázat týpka, skládačku, nejdřív skládačku přehodit, vytáhnout skládačku do určitý vejšky, pak přehodit znova lano, vytáhnout týpka, zajistit ho a spustit ho k té skládačce, takže on si tam jakoby sednul, zajistit a pak vlastně on tam takhle visel a já jsem jenom šel dolů prostě s tím foťákem a vykryl jsem si ty lana tou jeho postavou a bylo to prostě hotový, jako. Bylo to hotový. Takže když se to promyslí dopředu, tak je tam ty práce míň, ale samozřejmě nikdy se mi stane, nikdo není dokonalý. A někdy se mi stane, že se třeba někde uhlídnu, něco zapomenu a tak, takže jako člověk pak tam musí opravovat a retušovat trošku víc. Ale mě to baví, to mě baví i ten edit, takže to, když pak vidíme, jak to prostě vzniká, jakoby ten, a že se to povedlo přesně tak, jak to má být, tak to je skvělý. Takže někdy je práce víc, ale já se teda už leta snažím, abych moc netrávil času jako u toho kompu. Takže... A to mi i možná hezky odráží fotografie, kterou jsem nyní pustil, nebo série 4 fotografií, nebo jestli se pletu, tak mě oprav. Ale proč se to jmenuje analogová hlava? No, protože samozřejmě jako mám doma spoustu analogových foťáků, který buď se mi sešly, takže mi je někdo dal, anebo jsou po dědovi. A to je takový odkaz na to, že občas by člověk ten analog měl vytáhnout a fotit na něj, že jo? A mít ty fotky pak... Já teda upřímně říkám, že poslední analogovou fotku jsem dělal asi tak před 2 rokama. Ale snažím se teda o to, dostat ty fotky všechny jako do fyzické podoby. Což prostě u toho analogu jinak nešlo.
A já teda teď fotím jako na digital, ale všechny ty fotky, ať už to jsou fotky z telefonu, z foťáku velkého, tak všechno si po týdnu tisknu, dávám to do krabice od BO, to jsou ty mý jakoby deníky takový. Protože si myslím, že fotky by neměly zůstávat v těch jedničkách a nulách. No. Já myslím, že spousta lidí dělá tu chybu, že párkrát se mi dokonce stalo, to bylo dřív, teď už ty lidi si myslím, že hodně jako se polepšili, ale třeba když se vrátím k těm svatbám, takže že spousta lidí si ty fotky ani nevyvolalo. Jako. Víš, že prostě jako jsem je pak potkal třeba za půl roku a tak co, máte to jako... Ne, my jsme to ještě ne to, ale už jsme to jako promítli jako dvakrát na počítači. A já opět jsem si říkal, to je vlastně jako... To ani nechci slyšet. Jako, že. Ale teď už jako, já i nabádám, že já když dělám třeba svatby, tak jak si teď tisknu sám doma fotky, tak dělám to, že třeba teď, jak jsem fotil tu svatbu na té Šumavě, takže pak natisknu třeba 20, 25 těch fotek, který si myslím, že jsou, který jakoby znázorněj celý ten den, jakoby, co od rána do večera, a vytisknu je a dám jim to v obálce a tím je už načutneš k tomu, jakože ježiš, to je super, ty, jakoby to viděl. Já to dělám do formátu 13x18, což je jako, tak ideální. A oni říkají, jo, my budeme dělat prostě knížku, anebo my si prostě, tak já jim třeba doporučím, kde by si mohli tu knížku udělat a tak. Takže tisknou lidi a je to dobře. A já se snažím furt tisknu a nepřestávám, jo. A dělám i to, že když někoho prostě vyfotím nebo s někým strávím čas, tak mu udělám nějaký fotky, i třeba fakt na ten mobil, ale dneska už ten mobil fotí tak dobře, že to nepoznáš. Nebo spíš jde o to, je jedno, čím to fotíš, ale důležitý je, co z té fotky leze, co s ní jako funguje. A já dělám pak, že ty lidi jako překvapím, jako že já koupím obálky, jsem pravidelný tam u nás v Teplicích na poště jako návštěvní, vždycky přijdu, paní řekne, tak kolik, chodím na tu menší poštu v Teplicích a říkám, dejte mi 20, rovnou známky do Čech. A vlastně já to pak dávám, vždycky už některý lidi už mám uložený adresy, když ne, tak je nějak jako by z nich vydindám a posílám jim to třeba jako až ale třeba po dvou, po třech týdnech, když už oni jako zapomenou nebo jako už to mají z hlavy pryč. A jim pak přijde do schránky obálka a tam jsou třeba 4 fotky. A to udělá hroznou radost a mě to teda zlepší den, že jsem nikomu zlepšil den a není nic lepšího, než když někomu jako vykouzníš úsměv jako na rtu. Takže jako, a tím vlastně toho člověka zase načutneš k tomu, já si musím taky natisknout a tohle a tam. Takže prostě takže je to takový tisknout. Hezky zacyklený a takže krásný. Takže analog. Tadyhle to teda byly, vlastně to jsem si dělal, že jsem si chtěl udělat. Tohle to je z Buny, to je s tou fenkou, co jsem měl předtím. A ta fotka, to jsem chtěl navázat a udělal jsem jí z balů vlastně podobně. Jakoby ve stejném období, no. Takže. Krásný. Já se podívám ještě na další sérii, protože tady... No, nevím, co tam ještě? Je tam to určitě ještě dost. Tady to je taky velmi oblíbená... Moje televize od popelnic. Ano. Je to trošku smutný, když na to koukám, protože ta televize už jako není. Jako už je jenom, ona se úplně totálně rozpadla. A už se jí nepodařilo jako zachránit ani nějakým jako stlučením, protože to dřevo už bylo tak jakoby... Už se to drolilo a už... Takže mám to čelo, to jsem si nechal jenom tak jako symbolicky. Ale vlastně začal jsem s tím, já jsem jí našel u popelnic. Jeden čas vždycky se ulítával v Teplicích se tomu říká bílý týden. A to je, že vlastně lidi můžou všechno ze sklepů a veškerý bordel z bytů, co chtějí, tak ho dají na ulici. Vždycky je to podle čtvrtí různých, tak by tadyhle vaše čtvrť začne tenhle týden, přistáváme ta příští. A teď prostě se, a vlastně pak jede služba, že jo, prostě to jak se jim říká. Technické služby. A sbírají to a odvážejí to. Vlastně jako odvážejí to na nějaký ty sběrný dvory a tak. No a já vždycky, když se tohle dělo, tak jsem vyjel já, že jo. Jsem vyjel první a prostě já začal jsem jako hledat. Takže jsem našel tuhle televizi a pak různě jsem nacházel věci, jakože třeba někdo vyfotil fakt jako alba fotek a tak. A já tam zase jsem si to jako vzal jako a to nebylo jakože nějaký šmíráctví, ale byly tam fakt fotky jakoby prostě z 20. let a tak. A mě zajímaly jakoby ty příběhy, jakoby kde... Tak jsem vlastně podle jedných fotek jsem vlastně jako našel tu zahradu, že vlastně jakoby... A šel jsem za těma lidma a oni říkali, jo, to jsou prostě...
tahle ta paní, která byla malinká holčička na těch fotkách, tak ta vlastně jako by tady žila ještě jako donedávna a oni to měli prostě za války, pak o to přišli. A začali mi vyprávět ten příběh a to, takže já jsem tam nacházel různé věci, ale tahle televize, ta mě jako upoutala prvním, že já jsem hrozně tady na ty jako retro věci, starý telefony a tak. A říkal jsem si, že prostě si jí budu dávat místo hlavy a tím budu ukazovat, že vlastně ten, a že ona jako vlastně jako je duta, jakoby průhledná, takže budu ukazovat ten televizní program, který mi přijde jako úplně nejlepší, a to je ta příroda a ten klid, takže to, že já sám jako televizi nemám doma, už několik let, takže vlastně mi to ani nechybí. A to všem doporučuju, to my taky nemáme a vlastně ani naše děti už jako na to... A je to dobrý, jako, tak dneska, když jako mě, tak se jako dostaneš jako na internetu ke spoustě věcem a tak, ale myslím si, že to je jako hrozný jako výplach, jako už to vidím, co to s některýma jako lidma dělá, jako jsou závislí úplně na tom a hlavně co to jako chrlí za věci a nemyslím si, že tam jsou jenom špatný programy, takže, to jasně, takže jsou tam jakoby, jako samozřejmě se člověk může jako spoustu naučit a to, ale přiučit a zajímavý dokumenty, filmy a tak, hudba, ale to dneska je všechno přístupné na tom internetu, takže, takže tak. No, tady máme dokonce dabo. Jo, to bylo docela těžký tohle to jako fotit, že ona jako tady jsem jí málem proset, že jo, jako, že to, no, jako jsem byl v té době možná ještě těžší, jako než jsem teď, ale a tadyhle u toho teda, jako když jsem tohle fotil, tak tam zase jako šli nějaký lidi, že jo, a prostě koukali, co tam jako týpek dělá. Mě měli za hroznýho podivína, jako, když jsem tu televizi tahal jako všude. Já jsem jí dokonce jednou vzal s kamarádem, s Lukášem, který se tam ptal na ten dotaz, tak jsme ji vzali, protože já jsem chtěl jako ukázat, že tato televize se chtěla socializovat a vzal jsem ji jako do obchoďáku, myslím, že to bylo Planeo Elektro, nebo nevím, nějaký takovýhle krám. Přišel jsem tam jako za tou prodavačkou a takhle tu televizi a prosím vás, můžu si tady udělat jednu fotku? A oni úplně, prosím. Jako. A já jsem jí vysvětlil rychle ten koncept. A ona, je to je zajímavý a teď tady není šéfová, tak máte jako čtvrt hodiny a tohle, no, takže jsem si tam udělal, jak tam nešťastně sedím, jako ta televize, jak tam sedí mezi těma novejma letkovejma plazmovými televizema, s kterými chrlej ty seriály a ty, tenkrát byly hrozně jako v modě ty takový ty estrádní show a tak, jako to si ještě jako pamatuju, takže o tenkrát, to je fakt jako třeba 10 let, že jo, nebo když jsem tohleto tam fotil. Takže to, no, takže příběh televize, to je jako... Pak jsem měl vlastně fotku, kterou jsem to zakončoval, že vlastně už je to tak dobrý, že jsem vlastně do toho skočil a vlastně už koukali. Tu jsem se zapomněl dát, protože jsem ji samozřejmě nemohl najít. Uh-huh. Já to mám jako všechno těch disky a ty archivy a vlastně jsem říkal a zase dělat screenshot jako z webu, kde to mám, tak to mi přišlo, že jakoby by asi nebylo tak kvalitní a takže... Že vlastně finále bylo, poslední fotka byla, že jsem v té televizi zmizel, že už vlastně jakoby z ní koukali jenom ty nohy a že jsem skočil do toho, do té krásy, kterou ta televize chrlila a tam jsem zmizel. Počkej, já to tady můžu určitě ukázat. No to já... Uvolím si to. Jestli, já ale teď nevím, kde to bude na tom webu, že jo? Jo, aha. No ale bude to v autoportrétech možná, jako, ale tím asi ztratíme zase čas, jakoby. Dobře, no my už ho vlastně skoro nemáme, protože si mě moc prosil před streamem, protože na tebe čeká Balu a abych ti připomněl, že v 7 ale, hodin... Ale můžeme ještě chvilku, jo. Tak já mám parkování zaplacený do 19.35, takže jako si myslím, že snad to v pohodě. Radka se tady ptá, Petře, jak dlouho vám přibližně trvá úprava a následné doručení fotografií? To asi myslí, Radko, když tak nám to tam ještě upřesněte, ale já bych si troufal tvrdit, že asi myslí svatebních fotografií. No, tady se ptá, myslím, že jo, čau Ráďo. Jo, ty znáš. Ty určitě, no, to znám, tam je narážka jako na... na to, že jsi ještě... Ne, tam je narážka na to, že jsem dělal srandovní těhotenský fotky a vlastně jako malej prcek už je na světě. A
Já jsem ty fotky ještě nedoručil. Já už bych je mohl poslat, jako v digitální formě, ale já jsem říkal, že první bych vám je chtěl dát v té fyzické formě, a až je budete mít v té obálce, a chtěl bych je doručit osobně. Takže brzy je doručím osobně. Takže jsi to tady trošku poodhalil, ten tvůj plán. Jo, tak. No. Už to nebude takový překvápku, ale no, až to. Je doručím osobně, tak pak je dostanete i v digitální podobě, ale nejdřív musím to v té obálce, to je jako... Lucka se ptá, a moc zdraví z Boskovic, jestli plánuješ jenom svoji výstavu fotek. Ty jo. Teď asi určitě ne. V nejbližší době. Chtěl bych teda hrozně udělat v budoucnu výstavu v Teplicích, protože já jsem v Teplicích měl výstavu jenom jednou, a to když jsem začínal. A to jsem měl v takovém starém dvoře. Ty fotky byly fakt jenom na zemi a různě na zdi, že to tam ani nešlo moc přidělat. A jinak jsem tam, a to už je taky jako 12 let, a hrozně bych chtěl udělat, ale pro Tepličáky, protože Teplice mám hrozně rád, jsem patriot a mám to tam rád. A chtěl bych, a myslím, že se mi tam rýsuje jako jeden zajímavý prostor a uzraje to a rozhodně udělám výstavu tam. A pak je ještě teda ve hře, vidíte, teď vlastně jsem zjistil tomu, že už jako, že vlastně sám jako bych měl mít výstavu v Českých Budějovicích. To už taky pečeme nějaký jakoby rok, ale ono mi to jde hrozně pomalu, tyhle věci, ale ono to tam vždycky dozraje a pak se to jako uskuteční. Takže v Českých Budějovicích určitě a chtěl bych v těch Teplicích, to je srdcovka. Takže to, a téma to ještě nevím, uvidíme. Já ještě to, samozřejmě, že jsem tady pomotal, že těch dotazů bylo víc, ale Radka nám psala ještě předtím, než napsala dotaz o fotografiích, tak napsala: dobrý den, Petře, před 16 dny se mi narodilo miminko a je vám nápadně podobné. Nebyl jste minulý rok v září v Teplicích na párty v Unikomí klub? Hashtag Max hledá tátu. Nebyl, ale já vím, kam mířej, protože to jsou zlata, že jo, prostě no, jsou úplně, to je jakoby můj bratr, vlastně Lukáš je jakoby můj bratr, a on mi teď posílal fotku toho miminka, toho Maxe malýho, a on měl fakt jako prdel na bradě, jako já. A poslal mi úplně takový ten výřez a řekl: ahoj Peťo, nechceš mi něco říct? A já úplně jsem na to koukal a říkal: to není možný, jako, ale... S tím já nic nemám, tadyhle to jako, v Uniku to, jsem nebyl. Do tohohle toho se nemotáš. To jsme úplně odbočili zase, jako, hezký to dotazy. To je já jsem čekal, že ty dotazy pojedou tímhle směrem. Jako. A tady máme ještě takovou sérii, kterou jsme tady neukazovali, ale já mám takovej... Jo, to je ta random. To je série Emoce. To je série ty emoce, no. Tadyhle to jsem podělal zrovna v době, když jsem jako si procházel těma, ani se mi to nechce vyslovit, ale prostě těma depresema a těma úzkostma a to. A vlastně jsem de facto s tím ani nic jako nechtěl dělat, možná jako jsem tomu tak jako se pak vlastně v roce 2017 jsem se tomu trošku vzepřel a začal jsem něco dělat s tím a šlo to trošku jako lepším směrem, ale stejně jsem se plácal furt jako nahoru dolů, takže... Ale tady jsem chtěl znázornit to, jak se člověk jako někdy, když má takovýhle stav, jakoby cítí, že se na něj řítí všechen hnus jakoby světa, no. Takže to není úplně moc pozitivní fotka. Tadyhle to je lehkost bytí. To je mý oblíbený místo. V Krušných horách a takže energie a lehkost bytí, no, to je prostě, tadyhle to jsem jako znázornil ten vztek, který naštěstí jako skoro nemývám, ale když už, tak je lepší si ho vykompenzovat, takže si člověk zařve a nebo rozmáčkne něco, nebo bouchne jako do sněhu a tak, ale myslím si, že... No a tadyhle to je
To jsem měl i teď, tenhle ten diptych, který vlastně teď si najel, tak to jsem měl i teď na té výstavě v tom Brně s Alžbětou Jungrovou, kde vlastně jako, kde to máme oba o emocích. A ta výstava tam stále je? Je tam do konce července, je to v Rajhradu. Mm-hmm. A určitě se zajděte podívat, je jako nádherná instalace a určitě to stojí za to. Mm-hmm. A tady se vrátím. Tak to je autoportrét, který jsem si dělal ze stativu, docela z dálky. A to jsem si fotil s tou mojí první fenkou, s tou Buny. A to byla prostě láska, jsme byli fakt jedna duše, jedno tělo. Takže to se mnou jako trávila na těch horách jako strašně času. Chodili jsme spolu fakt jako od 10 do 20 kiláků hajky a tak. Takže jsme byli fakt takový spřízněný duše. A tohle je taky v Krušnejch u nás mý oblíbený místo. A vlastně ta fotka, která naváže, tak to je vlastně poslední fotka, kterou jsem si s ním udělal. Protože já jsem odjížděl na nějaký focení, si pamatuju, byl to pátek. A ona už byla hodně nemocná, byla po operaci a nějak se nechtěla hojit. Vlastně její stav byl hrozně vážný, ale moje ségra se s doktorem domluvili, že jsem tak jako citlivá a křehká duše, že mi to neřeknou, tu realitu, a řeknou mi, abych jako furt věřil, protože tím, že budu věřit, tak jí budu dávat energii a ona tady bude třeba ještě měsíc. Jako, mm-hmm. Kdežto, kdyby mi řekli tu diagnózu a co se jí děje a co se stane, tak se zhroutím a ta Buny prostě nevydrží ani 2 dny. A takhle to bylo prostě hezky, to na mě upekli. Vlastně se za ně nemůžu se na ně zlobit tady za to, ale tadyhle to prostě bylo už v době, kdy já to nevěděl, ale už měla prostě, se jí zalejvaly prostě plíce vodou. A já jsem se s ní loučil, protože jsem věděl, že přijedu v neděli a že zase budeme spolu a že jí budu dávat tu energii a užiju si s ní prostě to její stáří a furt jsem věřil, že se z toho dostane, protože jí bylo 12 let a já jsem si prostě říkal, ty setři, oni se prostě kamarád měl setra, on se dožil 15 a já jsem si to prostě tak jako věřil jsem a to mi dávalo furt tu naději a hnalo mě to dál. A já jsem s ní takhle ležel a já jsem měl takhle jakoby tu malou lejku a měl jsem jí v ruce, že jsem si balil ty věci na to focení a vlastně jsem takhle, ani jsem jako skoro do toho nekoukal, a jenom jsem si vyfotil tuhle tu fotku a odjel jsem na to focení. A ona umřela prostě. A já už jsem ji nikdy neviděl. Jako. Takže já si ji jako pamatuju živou. A ona to asi prostě takhle chtěla. Jako. Takže to je poslední fotka. To je pro mě asi jako nejsilnější fotka, jakou jsem udělal. Troufám si říct. Fakt. Protože já jsem odjel a vrátil jsem se a ona už tam nebyla. Prostě. Takže. Tak to jsme jako hodně zaspomínali, tak jako to vlastně chápu, že pro tebe asi jako to není, že nevzpomínáš, že na ní myslíš furt. Tak ona byla láska, ale teď mám tady prostě jako její poslání. To je vlastně její poslání a o tu se musím starat, to nemůžu být žádná plačka. Jako ten malý satan mě prostě potřebuje. Že jo? Ta potřebuje prostě, abych to na ní pumpoval horem dole, jako tu energii a tu... Takže... No, tohle to jsou vlastně jakoby ty výjevy, když prostě tohle jsem jako se snažil jako trošku jako přehnaně znázornit, jakoby, že vybrečet se není věc, za kterou by se měl člověk stydět a takový to přehnaný, že jak zpívali Cure, že jo, prostě, že kluci nepláčou. V mém případě kluci už teda nejde říct asi 30 let, jako, ale... Takže já se třeba za to nestydím, že já se jako, jako brečím často a někdy brečím jako radostí, někdy brečím dojetím, že mě fakt dojíme i něco, že něco vidím jenom. A dojímají mě příběhy lidí, s kterými si povídám a tak, takže já mám hned jakoby ty skleněný oči a oni žišmaré a říkám, no, tak to pustím, no. Tahle ta fotka je vlastně znázorňuje naději, že vlastně světlo bylo vždycky takový jako naději, že prostě já to mám spjatý s tím severem a to, jak jsem četl ty knížky, jak ty poutníci chodí a vlastně když viděli to světlo, tak věděli, že tam jako je přijmou
a že tam třeba jako jim pomůžou a tak, takže vždycky to světlo. Světlo je naděje. Pro mě tak já ho tak vnímám. Jakoby, když je člověk v temnotách a rozední se, tak je to přece skvělý, takže je to... Já nevím, jestli je tam ještě nějaká další fotka, ale tímhle s tím bych to možná ukončil hezky. A vlastně tady krásně vidíte, že autoportrét není skutečně jenom ten snímek toho, jak vy si teda dáte foťák na stativ a vy fotíte tam sebe. Ale dá se tam vlastně dostat spousta emocí, dá se tam dostat spousta nepřímých vyjádření a nejde tam vlastně ve finále ani tolik jako o vás, jo. A je to moc hezký takový široký pohled na ten autoportrét, jako to vlastně, to všechno se tam dá dostat. Je to pro mě fototerapie, tohle to fotit. To není tím, že jako vždycky ty autoportréty jako působí, jako že to je takový narcistní, jako že jo, on se fotí sám. Ne, já, mě baví jako odrazit fakt, jakoby, že to fakt ty fotky reflektují mý vnitřní rozpoložení, emoce a tak, no. Stav mý mysli, a tak, no. Takže jako, a je to hlavně fototerapie už jenom to produkovat, prostě jako vymyslet si to v té hlavě a vlastně dát tomu to něco, aby to fakt z toho bylo cítit, protože... Přesně to jsem chtěl říct. A vlastně tohle mě baví, nepřestává mě to bavit a budu v tom pokračovat. A i když vím, že teď už nebudou tak temný, jako, protože doufám, věřím. Teď je fakt jako dobře a já moc... se zkusím podívat, jestli ještě se někdo z diváků na něco neptal. A ne, neptal. Tady ještě Matyáš chce podotknout, že když si nezapomene kartu, tak trápí modely v zimě na molu jenom ve svetru. Takže bacha na něj. Jo, s ním jsem fotil něco. Zdravím, Matyáš. No. Co tam je ještě? Slzy v očích, ach jo. Tak tady jste jako slyšeli od Petra několikrát, že se toho určitě nemáte bát. Takže to... asi tak. To mě jako to. A chtěl bych poděkovat za zpříjemněný večer. Já moc děkuju. Příjemný stream. Já moc děkuju všem, kdo vydrželi a kdo se připojili a bylo to příjemný. Mm. Jsem rád, že jste mě sem pozvali. Já jsem rád, že jsme tě zase mohli vytáhnout, že jsi s tím souhlasil a že jsi tady zase s náma ze všema něco sdílel. Díky moc za to. Doufáme, že jsme vás motivovali třeba k těm autoportrétům, nepřímo vlastně k celému tomu žánru a určitě se zastavte u Petra na webu. Určitě se zastavte, pokud ještě je ta možnost. V neděli tady vlastně budeš mít? V neděli tady budu mít besedu, my life. A to bude téma mý mobilní fotodeníky, takže to bude takový široký, že vlastně... Ano, už jsme tady nakousli. A bude to spíš taková, jako já bych chtěl, aby jsme si popovídali, že prostě taková beseda. Takže máme se na co těšit, ze spoustou z vás se určitě budeme mít tu možnost potkat právě tam osobně a ještě jednou díky, že jsi dorazil. Já moc děkuju a moc děkuju všem, kdo koukali, děkuju za dotazy, s některýma lidma si to vyřídím osobně a foťte, tiskněte a hlavně vám všem přeju pevný zdraví. Takže tak. Díky, mějte se hezky a na viděnou zítra.